Ahoj, já jsem Jarda Těšinský z firmy Jetfish a pomocí takovýchhle videí, stejně jako loni, vás budu seznamovat s našima novinkama a akcemi pro tuhle sezónu. Jak si jistě všichni pamatujete, loni jsme pro vás k mým 50. narozeninám připravili mega úspěšnou akci na 50 tun bojlí seafood česka česnek a já jsem od vás dostal opravdu stovky zpráv s vašima fotkama úlovků, co jste na to kde ulovili, kde jste na to vyhráli závody a podobně. A dostal jsem taky samozřejmě nějaké zprávy o tom, že prostě to bojlí se na vás nedostalo, že se to vyprodalo strašně rychle, kde to máte sehnat a podobně. Což je pravda, protože těch více jak 50 tun jsme vyprodali za zhruba 1,5 dne a pak už jsme ho prostě neměli. Proto jsme se letos rozhodli, že tuhle tu mega úspěšnou akci díky vašim skvělým ohlasům zopakujeme. Máme pro vás v tuto chvíli připraveno 55 tun akčního bojlí seafood česka česnek. Letos se cena díky zvýšeným nákladům, díky tomu všemu, co se děje okolo covidu, zvedla na běžnou cenu na prodej na 329 korun. To znamená, že tohle bojlí bude možný zakoupit v akci za 165 korun kilo. Ta akce, ta cena platí do vyprodání zásob, to znamená těch 55 tun, takže bych doporučoval s nákupem neváhat. Bojlí můžete zakoupit samozřejmě na svých prodejnách, ve svých městech, kam chodíte běžně nakupovat, anebo kdyby ho tam neměli, můžete i přímo na našem e-shopu www.jetfish.cz. Letos jsme pro vás většinu té akce připravili v jednokilových a tříkilových baleních, a to v průměru 20 mm a 24 mm. Tyhle ty průměry a balení byly od vás nejžádanější. K tomu máme samozřejmě zvýšené množství těch doplňků, jako jsou pasty, boostry, dipy, plovky, bostrovaný bojlí, rozpustný bojlí, vyvážený bojlí, pelety a tak dále, které jsou ale za normální běžnou cenu. Tu akci spouštíme teď hned. Teď v momentě, kdy se díváte na to video, můžete začít objednávat za tuto akční cenu. Já věřím, že vám to přinese stejné úspěchy a zážitky při rybaření jako loni. A přeju vám úspěšnou sezonu 2022 a hlavně pevné zdraví, který je pro tohle to všechno, pro ten náš koníček vůbec pro život nejdůležitější. Mějte se hezky, zatím ahoj u dalšího videa.